V letošním roce slaví gymnázium Jaroslava Vrchlického v Klatovech 210. výročí od svého založení. Vyvrcholení oslav proběhlo v aule školy. Ta tradice sahá ještě mnohem dále, neboť jezuitské gymnázium zde existovalo už v roce 1636, nicméně v roce 1780 byla ta tradice přerušena a gymnázium bylo přesunuto do Písku. Ale my počítáme tu historii tedy od roku 1812 a proto letos slavíme 210 let. Během celého roku se uskutečnila celá řada akcí souvisejících s tímto výročím. Jednak hned na začátku roku jsme se prezentovali v regionálních médiích, v tisku, televizi. Vydali jsme poměrně obsáhlý almanach, byla vyrobena celá řada upomínkových předmětů. Na jaře se potom v červnu v rámci oslav uskutečnilo 4x hudební vystoupení našich studentů. Dále to bylo sportovní utkání v beach volejbalu a v tomto školním roce jsme po chodbách instalovali výstavu historických materiálů vystihujících historii školy. Dnes 4. listopadu je to přesně na den těch 210 let, takže proto dnes oslavy vrcholí slavnostní konferencí, kam byla pozvána celá řada významných osobností za zřizovatele, tedy Plzeňského kraje, z města Klatov, ředitelů ostatních základních a středních škol v regionu, partnerů, kteří se rozhodli finančně podpořit naše oslavy a dalších významných hostů. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal na dnešním slavnostním setkání u příležitosti 210. výročí založení gymnázia Jaroslava Vrchlického v Klatovech. V tom roce 1812 se stalo sídlem gymnázia Dominikánský klášter v Plánické ulici a později v druhé polovině 19. století ta budova, kde dnes sídlí obchodní akademie. Název gymnázium Jaroslava Vrchlického nese naše škola tedy od roku 1933 s tím, že pak byla nějakým způsobem ta tradice názvu přerušena, ale to si povíme potom při odhalení desky. V 50. letech se název školy změnil na tu 11-letou střední školu a důležitý je i rok 1959, kdy začala výuka v této budově, kde jsme nyní, to byla stavba v podstatě na Zelené luce. 210 let klatovského gymnázia, podíváme-li se na délku studia, ať už 4 nebo 8-letého, tak je to několik desítek generací studentů, absolventů, kteří vzdělávacím procesem na klatovském gymnáziu prošli. A myslím si, že jak pedagogické sbory, tak ani studenti se nemají ve svých dalších profesních životech za co stydět. Dostali zde výbornou přípravu pro svoje další profesní životy a já musím zdůraznit, že ta příprava, to vzdělání na klatovském gymnáziu není vždycky lehké. A místní pedagogičtí pracovníci rozhodně nechtějí dávat svým studentům nic zadarmo. Občas je to studium tvrdé, ale když se naohledneme zpět po desítkách let, tak si dobře jako bývalí absolventi uvědomujeme, jak dobrý základ, byť často se nám nezdá lehký, jsme právě v těchto zdech dostali. A za to patří velké poděkování všem pedagogům, ať těm minulým, nebo současným, a přeji jim, aby ve svém úsilí vytrvali, a stejně tak přeji studentům, aby se nezalekli obtíží, často se dívají možná na své pedagogy špatně, ale je třeba vědět jedno, oni to nemyslí zle a vidí trochu dopředu víc, než třeba oči 18-letého studenta. Žádná z klatovských středních škol si na nepřízeň zřizovatelů stěžovat nemůže. A já velmi často říkám, že Klatovy mají jednu obrovskou výhodu. Minimálně do 18 let věku nemusí naše děti, později dorost, město Klatovy opustit a dostane se jim kvalitního vzdělání. Když jsem viděl, co všechno gymnázium Klatovy pro své studenty dělá, jaké multimediální učebny, věci týkající se vybavení a tak dále, a pak jsem se retrospektivně podíval na ta jména významných absolventů, kterých ve třídě nesedělo 12-15, sedělo jich tam 35, měli k dispozici kalamář, a byly to osobnosti, které ve svém následujícím profesním životě dokázaly obrovské věci s naprosto minimální podporou technickou.
měli pouze sebe, měli pouze knihy a přesto dokázali spoustu věcí ve svém následujícím profesním životě. Já jsem velice rád, že můžu být na tom krásném výročí 210 let založení vlastně a fungování gymnázia Jaroslava Vrchlického v Klatovech. Co popřát gymnáziu? Já bych byl strašně moc rád, aby se podařilo vychovávat spoustu tak úspěšných absolventů, tak jak tomu bylo v minulosti. To by se zde studenti cítili dobře, aby se zde cítili pedagogové a v tom musím říct, že se jim Plzeňský kraj určitě do budoucna bude snažit být maximálně vstříc. Součástí programu bylo odhalení pamětní desky Jaroslavu Vrchlickému, po kterém se škola jmenuje. Ta je umístěna u hlavního vchodu. Shodou okolností je to právě tento rok uplynulo 110 let od úmrtí Jaroslava Vrchlického, 150 let od jeho maturity a v únoru uplyne 170 let od jeho narození. A protože mu doposud pamětní deska na škole nesoucí jeho jméno chyběla, tak jsme se rozhodli, že právě u příležitosti oslav 210. výročí dostane Jaroslav Vrchlický své čestné místo zde u hlavního vchodu po boku našeho dalšího slavného absolventa, stavitele a mecenáše Josefa Hlávky, který je zobrazen tam na té desce. Mimochodem, oba dva tito pánové se spolu velmi dobře znali. Autorem obou desek, stejně jako grafického návrhu loga oslav, je známý a uznávaný výtvarník a sochař pan Václav Fiala. Jménem celého gymnázia bych mu chtěl při této příležitosti poděkovat za jeho dílo a dovolím si požádat toho o slovo. Před 18 lety jsem na školu umístil pamětní desku věnovanou Josefu Hlávkovi. Tehdy to měla být moje osobní poklona člověku, kterého nesmírně obdivuji. Jiří Blažek tehdy objevil v Lužanském zámku kartičku, na které byl zručně nakreslen portrét Josefa Hlávky, signovaný J.V. Všichni se shodli na názoru, že kresba podchází od Hlávkova přítele Jaroslava Vrchlického. Pamětní desku Vrchlického jsem od začátku připravoval s ohledem na stávající Hlávkovou desku. Stejný formát, stejně rozvržená kompozice a stejně kresebným způsobem udělaný portrét. Jen mě mrzelo, že jsem nikde neobjevil Vrchlického portrét nakreslený Josefem Hlávkou, který by to určitě zvládl perfektně. Protože se tady bavíme o Jaroslavu Vrchlickém, spisovateli a básníkovi, tak co by to bylo za akci, kdybychom alespoň i přes ten déšť nevyslechli malou ukázku z jeho díla v podání studentů našeho gymnázia. Svadlé zaslistí, šustí a svistí, přišla k nám jeseň po špičkách. Přes noc nám přišla v mlhavé páře, studná barvy změrnila záře, do stromů vypla zlato a nach, a svadlé listí šustí a svistí. Na nožky ti perly hází vona jezera, kadeř květy akácie vánek večer. Hvězdy závoj nad tvou hlavou tkají ve výši. Rákos, jimž tvá ločka pluje, o tvé kráse vypravuje smutné cipřiš. Přistupme k vlastnímu odhalení pamětní desky, o což si dovolím požádat pana poslance Salvetra a pana hejtmana Špotáka. Já si myslím, že není potřeba více tady povídat, je potřeba poděkovat všem tím, kteří působili na té škole, působí a samozřejmě připraví podmínky pro ty, kteří působit budou. Také se mi velmi líbí ty aktivity, které jsou směrovány do zahraničí. A když jsem se mohla podívat na výčet těch investičních akcí, které se konaly vlastně od toho roku 2008 do současné doby, tak jsem i já byla docela překvapená, co se tady všechno udělalo, protože my z odboru školství se vlastně díváme na všechny školy a snažíme se, aby každá škola zlepšovala podmínky pro výuku žáků. Já jsem rád, že jsem se mohl zúčastnit dnešních významných oslav Klatovskému gymnáziu, tomu novému je 210 let, a že jsem mohl i jako předseda školské rady říci, že Klatovské gymnázium zkvétá. Činí nám radost vidět úspěchy studentů a za to patří velký dík vedení gymnázia všem kantorům, kteří se na rozvoji studentů podílí a v neposlední řadě samozřejmě i těm studentům. A rád bych připomněl jednu věc, že gymnáziální tradice tady v Klatovi je mnohem starší. Začal v roce 1636 vznikem jezuitského latinského gymnázia. A tehdy
Ti, kteří zvali jezuity, aby zde gymnázium založili, měli jedno jediné přání. Aby našim dítkám bylo poskytnuto kvalitní vzdělání a výchova. A já myslím, že současné klatovské gymnázium naplňuje beze zbytku i to přání, které je tak staré a kterému bude záhy 400 let. A já věřím, že tak, jak tady jsme, se všichni sejdeme za 14 let a oslavíme to krásné 400. výročí gymnaziální klatovské tradice. Jako absolvent klatovského gymnázia mám na školní leta četné vzpomínky, ale některé jsou velmi humorné a nejsou publikovatelné a ty nejlepší jsou spojeny vlastně s kamarády a s přáteli, které jsme v té době měli a jsem rád, že ta přátelství a kamarádství přetrvávají i do současnosti. A kdybych mohl jednu jedinou humornou, tak tady běhala soutěž, kdy jsme hráli mezitřídní ligu fotbalovou a potom, když jsme uspěli, mohli jsme si zahrát s profesorským sborem. A já jsem v té době za naší třídu chytal a dostal jsem se do, řekněme, kontaktu s panem zástupcem ředitele Tremlem. A nešťastnou náhodou jsem boxoval po míči a trefil jsem ho do ucha. A on povídal, že jsme hrubiáni a že s náma radši hrát nebude. A pak už se držel po zbytek zápasu daleko, daleko od mé branky. Součástí programu je také hudební vsuvka, hudební vystoupení. Široký základ všeobecné vzdělání je skutečně nezbytné. Tomuhle poznání dochází nezávisle na sobě velká většina států a všeobecné vzdělání gymnaziálního typu velmi podporuje. V roce 2016 jsme počali spolupráci s Klatovským gymnáziem na poli dlouhodobých studentských výměn a já to mám v našem Rotary klubu na starosti. A musím konstatovat, že asi 90%, kromě jedné studentky, to byly vždycky studenti klatovského gymnázia, kteří byli perfektně jazykově připraveni na to, aby ten rok zahraniční zvládli. My jsme dostali od ředitelství školy strašně těžký úkol. Připravit prezentaci, která by představila osobnosti klatovského gymnázia. Dne 17. února 1933 byl dán zdejšímu ústavu čestný název Státní československé reálné gymnázium Jaroslava Vrchlického v Klatovech. Ve stejné době jako Vrchlický zde studoval i pozdější profesor dr. Josef Tomaj. Jeho celoživotní přítel, jejichž přátelství začalo právě v Klatovech. Vážené
dámy, vážení pánové, to byla taková krásná závěrečná tečka za programem dnešní konference. Byť nekončíme ještě úplně, nyní vás požádám po rozdání skleniček, abychom společně pozvedli číše a připili si na dlouhou a pestrou historii a věřím, že i dlouhou a úspěšnou budoucnost Gymnázia Jaroslava Vrchlického v Klatově. Na druhý den hlavních oslav byl naplánován den otevřených dveří. Návštěvníci si při něm mohli prohlédnout prostory celé školy. V sobotu 5. listopadu se koná den otevřených dveří pro širokou veřejnost, pro absolventy školy, kteří mohou tou dobou pořádat třídní srazy a přijít se podívat, co se na škole změnilo třeba od doby, kdy na ní studovali. Na tomto místě bych rozhodně chtěl poděkovat všem hostům, kteří přijali naše pozvání a zároveň všem partnerům školy, což jsou regionální firmy, které finančně podpořily konání těchto oslav. V úvodu všechny seznámil ředitel s historií i současností Klatovského gymnázia. Jméno prvního prefekta vám možná něco říká, Matyáš Robert Petr, byla pětitřídní a samozřejmě v této historické době se bavíme jenom o tom, že tam studovali samozřejmě chlapci, dívky žádné, to se bavíme až o 20. století. Asi hlavním posláním gymnázií je příprava na vysoké školy. Tady konkrétně vidíte poslední rok 2022, úspěšnost našich absolventů při přijetí na vysoké školy. Kdybych promítl několik let zpátky, tak ta čísla jsou samozřejmě podobná. Vidíte, že ta úspěšnost je buď 100% nebo se 100% blíží. A nutno i podotknout, že to není jenom přijetí, ale že naprostá většina našich absolventů vysoké školy úspěšně dokončí, že jsou dobře připraveni. Školu si můžete prohlédnout, můžete využít, máme tady průvodce, je to můj zástupce, pan magister Salvetr, takže on vás provede po škole, po těch jednotlivých pracovištích. Kdy se ještě do počítačů vkládaly děrné štítky nebo děrné pásky. Spousta z vás poznala spíš práci na IQ 151. Tady počítač vypisuje čísla od jedničky do 400 tisíc. Bylo to spuštěno před hodinou a 3/4 8 tisíc. Na tomhle se v 80. letech programovalo. Takhle museli programovat studenti a dokonce i všichni učitelé. No es mi estudiante, pero tiene otro profesor. Yo mamá y él tiene un baño chido. Y bueno, está claro que nos proveen con el español. Y yo chido, lo moche, de ti, de que me tomo. Y para, a la que no te lo pido, pues te presento a la presentadora, la chica, no te uchina, si te hace que, a que lo hago, chino, no, la noche español, chino, francés, chino,
Aujourd'hui, je me suis levée, puis je suis allée à l'école. Et toi? Moi aussi. Qu'est-ce que tu vas faire? To, co byste byli, to vám tam dát nemůžu, tak aspoň ty skleničky. Ale já žádný nemám. Tak to budu muset nějak zařídit. Takový pouzlo tady. Pomyslím si, že zaříkávat to, abyste mi to kopírovali. Tak a bratr hrát. Míčové hry a další sporty. Takže tam můžete postoupit a proběhnout si to. Ale co je novýho je teda v Patře, takže teď se půjdeme podívat do toho nového sektoru. A na závěr nám nezbývá, než škole popřát, ať se jí daří i v následujících letech. A do dalšího období přejeme, aby se řady úspěšných absolventů zdárně rozšiřovaly.